Jazda. A s kurma to dáme. Se zádu. Tu máš asi. Nevím, jestli to je celkem velká bejska, že? No. Jebat, pojď. Kam dáme tu retu? Tady ho postav, tady co nejvíc, tady. Já nemám workbench, nebo co to je. To je jo, tady, tak počkej. Dej to vysoko zase, já to abdělím. Tady ta bejska za náma je to online, ne? Nevím. Co ty, já to postavím ten. Kde mám? Proč se nemůžu upgradenout? Aha. To ne, no to jsem musel upgradovat. Dobré, pojď. Dobře, otočím. Je tak. Dobře? Jo, můžeš. A to byl jsem tady hned. Pojď s tím hamrem, dej mi ten hamr, dej mi ho. Hoď mi ho, prosím tě, protože se potřebuje do co ty ty. Jo, dobré, tak to, já to pošlu sem mezi okna, to. Nebo, jo, ne, to. Tam ne. Sem. Sem, co? Kde? Tady, to má takhle. Tohle nepomůže, to přistavovali, tady to přistavovali, jak jsem to byl naposled, tady to celé, tady to. Pistonové? Okay. Jo, jo, ty metalové přistavovali na 100%. Okay. Já to pošlu sem. Okay. Dobré. Jste? Ne, aha, jdu dál. Všichni mu otára klá. Ringla. Co ringla jde? Jenom mám rakety. Skoč pro rakety, skoč pro rakety. Jedna raketa, no tomu chybí. Jdem všechny už. Co je tam nebo? Chceš tam žebřík dát? Nahoru? Do oken? No, můžeš. Je tady. Bedny. Nic, nic. Co tam vzadu? Nic, dobré, já jdu dál, jo, já tam pošlu raketu do rohu, jo, a... Hej, tady hedge, tady hedge, tady. To je jedno, to je jedno, smeníš už. BOOM! Dobré, pojď to rozstřelit asi ten. Hej, buď to rozstřelíme, anebo tady pošlu 4 rakety dolů, co? Aby se nám to celé rozbilo, tak... Dveře, koukneme, co tam je. Ne, já pošlu asi 4 rakety. A nebo počkej. No, dávám na to, jo? Na dveře, pojď. Nikoho jsem hitoval. No. Jo, je tu spač. Má seminu. Já jim to mají takhle, tu bejsku, no. Teďka musíme tipnout, kde bude... Lol. Musíme tipnout, kde je ten. Musíme tipnout, kde je... Já jsem ten jeho gear. Musíme tipnout, kde je... Ne, musíme tipnout, kde je ten teďka, heč. Dobre, pojď. Poslední 4, jo? Poslední 2 mám. Jeden jenom tady šel. Dobre, co? Váhy ty vole. Dobré, jeď ten. Můžu? Jo. Aha, heč. Jo, nice. Bacha. Jo, mají tu syrničky, jo, musíme dál jít pro rakety, tam budeme jim stát. Já nevím, já to neumím jako s tím takový jako tady. Asi budeme muset zajít ještě ale pro rakety, aspoň tak pro 4 minimálně. Typci, giraci. Dobra, jeden má tak 3 ty, mám bídu, dostal jsem hlavu. Jsem minus, hej, je to laglo zas, chápeš to? Dobré, je to laglo, ležím tam, nedostanou se ke mně asi, píš určitě ne.
Nejde ho hitnout, to už je bráka. Já jsem dead. Co ti jebe? Pěkně, pičo. Dobré, žiju, dobrá, žiju. Furt to musí sekat pičkový návěrná, vole. Pičkový vole. No já budu dead, jo. Ne, nepikuj to, nepikuj to, nepikuj to. No já nemám snad věcí, takže co? Ty jsi u mě? Jo, já jsem dead. Pěkně, já jsem Rus, všeho, nice. Jeden minus, pojď ještě jeden. Mám 80 sekund. Dobré. Minus. Co těbe ten spristová kačka, to ti jako jebe. To je jako pitovina to kačko, já jsem měl používat ten piton. Jsi to pokladoval 50 sekund, nebo mi dáš svojí, to je jedno. Já jsem šel odnést ten. Jo, jsem vzal všechny zbraně a jdu toho dnes, dojít FFB už nenaboj, já tak. No, dobré. Gide odnesu pak, po druhé, jak půjdu. Kokotina, vole. Proč to musíš zpátit? Nevím. To máš jako internetem nebo tím? Já nevím vůbec, čím to je jako. Kdyby mě ti to jako zajímalo, no. Co ti jebe, to ti... Spawnul se. Ne. Tak utopil? Ne. Berber si ten kalach, co tam máš? A nějaký gear, pober, to je jedno úplně nějaký random. Vem si syrinčku, tam je syrin, tu je ten, tu je medky, tak si medky tam má do fullu. A jdem, pojď. A kde je gear? Tady. Oni tam mají ještě plnku, ještě, já jsem to nedobral vůbec. A, už tam dostali bídu, že? Mě to nejde zavřít, tak. Aha, mám, tady mám 2 HP, 1 HP. Nice, do piče, pěkný luxus. Až jsi dost někoho stíhala Sentrina. Jo, dobré, on jich tam už rozjebalo. Dobre, pojď tam zase odnést. Někdo tam chce vybejtit, nebo co? Jde domů, já to ne? Jo, jdu taky. To doufám nezajebe na tom z toho, když to střelím. Co těbe, tak to je risky jak piča. Nemusíš to rozstřelit těma nabojem, a vybuš nemá, bo já to nedám, tou raketu. To dáš? Všetně můžu udělat, není to nějaké dřevo, já jsem všechno dřevo vyložil. Nedám to prostě. To není žádné dřevo, co asi? Počkej, tu je dřevo, to pozbírám. Nebo já vím, já jsem tohle nevzal, víš? To je vlastně. Hej, mám to udělat tak, že víš celíš a já to rychle zastavím? Dobrá, jo? Děkuji. Ještě od tebe dostala u mě, že? Jo.
To nedám, tom... Já to musíš rozjebat, pacha. Počkej, ti to můžeme postavit ten možná, očkej, ukáž. Triangle někde. Jo. To teda pomůže. Kolik to máte? Pár nábojů. 19. Ok. Nechoď tam. Tam já jsem 3 na hlavě, jsem si teďka. A mají tu dalšího čuráka, no ten je navrtěný, takže to budou mít do tromy. Dobré, já hodím raketu bez toto, jo? A vystřelíš to. Tak tady to hodně, mrdní to tady. Ne, to se nerozbije, tady to dám a to se rozbijou ty dvě dveře a budu střelit mezi to, jo? Tady. Okay, já vím. Jdeš. Jo, vem stejného modrý gear, jo? Prosím tě, abychom se poznali. Jsem celý modrý. Tak. I ty si ho vem, i tu mikinu, ale tak asi je parost. Kolik to má, Petr? To jsem neobral, no? Ty dvě. Jo, nice. Ne. Kaborda, luxus, zastavíme se. Aj věci. Hodně? Díry, metalové? Nice. Pičo! Nemají tu někde dřevo? Nemáme, že vlastně dřevo. Nemají tam dřevo náhodou? Cčko, lol kalachy, je betí? Cčko kalachy. Hodně moc. Lol metalové, je betí, na to jsme profitu jako kokodu. Ber kalachy, já vy... Hej, na to máš. Ber si ten. Dobrá, už mám, dej se, už mám deny. Dobrá, nájdeš. Zastavíme se, počkej, musíme se zastavit to prostě. Má normální, má nabojáš. Ne, dobré. Cčko, fiča. Co tam dole? Tak to je celkem dobrý raid, no jako, jo, tam uvidíme, počkej, musíme zajít pro raketu ještě, pro dvě rakety zajdeme, ne, tady a tam to vystřelíš, ne? Můžeme. No vlastně jenom tady potřebujeme, bo jak to uděláme, no uvidíme ještě. Nebo tady mají Cčko, že jo? Mám Cčko, no. No tak nevím, jestli ho chceme hodit tam na ty dveře, nevím, tu někde tu bude příchod, jako nevím, nechceme to, já bych ještě počkal, teďka nedělej nic zatím. Okay. Cože? Bedna tam je jedna, vím jednu bednu. A nice, dobré, tak tam bude to víc. Dvě bedny. No, tam bude zastali to, jak tam bylo na ten. Hej, jsou tam dvě bedny. Jak to má? Show me, nice. Můžeme by si potřebovali dát dřevo teďka jako hodně, moc. Oni neměli tam? Ne, měli tu jenom stovku. Máš to kladivko pořád u sebe nebo ne? Ne. Kurva, tak počkej, já tu dělám dveře normálně. On možná bormit. Dobrá, já tu dělám ty dveře. Kurva, silničku, ne. V podě si to pak doradíme. Ty pičo, Cčko. Tak máme Cčko, že jo. Však tam jich je plno, jebeti. Tu je mají temperé kačka a kokot, vole. A kde? Tak, Však tohle mají hodně jak kokot, jo. Máme to, ne? Jo. Tak to píči. More nebo nechci. Má na tom laser někdo? Má. Pobral jsi jakáčka a to všechno? Jo, pobral jsem 4 akáraty. Ještě nemáme sulfury, to ještě není to vpravé, vole, to přijde za chvilku do píče. Já mu tam vidím další. Počkej. Nežuchej mi hlavně, jo? Jo, dobře, to je by. Pojdeme to odnést. Je tam něco, kámo, něco tam je. Zavři. Že můžeš ještě pobrat hodně věci, počkej. Bacha. No, jdem. Ty tempere da kačka je větší. To mám lepší žebřík. No tak. No. No jdem. Kucínek. Hej, mám kladivo. Lol, mě tak vrátilo? Halo, vy to teďka to bude na záznamu normálně do piče. To jebej. Yeah bro, I think we got wrecked.
Ty se tu snaží, ne, borci? On měl double, on měl nějakou shotgunku. Tam na červený náboj. Třeba tu dívej, to dobře drtí, že? Ta na zem, ne, asi. Já mám zbraně jako kudeny, to je profit jak svin, podle mě. Dobrá, hej, a teďka ty tu zůstaň a já běžím pro rakety, jo, do baraku. Raketa mi dá, už pojď z baraku, už tam jsem. Pojď. Nějaký kemperko tady bude? Kropny? Halo? Halo. Aha, džebříky dva. Co to? Oh shit. To pojď na mém. Lol, on je kapordu, to je žebra. Jo? Jo, on se chtěl zastavit ten žura. A nemůžu vzít toho druhého pitona. To je jedno, pojď, až to mám ten, kapordu. Ano, tak je kapordu. Neříkám, že už to mám building blocked. No. To je žebra, kam musím zabít. Domino, choď do piči. Ještě pozor, už tu kde, už je plesu. Dej si autora, jsou tam kodlok. Jo, já jsem ho nechal vejce. Tak to je, tak tam nechci být. Nebo tu možná bude vypálené, ne, nebude dobře, nevadí. Pozor, střílím, jo? Nechoď tu. Tak to byl luck, ty kokodak svině. Lol, nice. Gíry. Na boje zbraně skrepy jak piča. Komponentu hodně jak cip. Další low grade. Nice, profil jak svině už teď. Tak tady je velká piča. Dobre, tak to bude tady. Tady není nic. Pozor. Ty naše dveře se rozbijou asi, co? Já mám druhé. Ale nemám kodlok. To je jedno. Tak počkej, vezmu ten kodlok. Nestřelej. Dobre, hoď to tam. Ty vole, tady. Komponenty další. Čárko! Sulfur! Dobré. OK, nice. Dobré, pojď na ty dveře rychle. A tam dole. Metaly! Vlevo? Nice do piče, a jsme safe, koko, dobré. Profi jak piče, já jsem ti to říkal, že to musíme trénu tady to volá, ale tam žádné žebraky v kempry volá. Ty koko, dobré den, tak jsme v profitu jak piče. To je tady je komp. A se mi to... Co těba jsem se... Ale bychom tu chodili přímo pod tím, ne? Nevím, ale bychom šli, vole, jebeti, že oni to měli ten špatně udělané, jebeti. Že se dívali, oni to měli... Co ti jebe? Lol. Jako, nevím, no. Co to mají? Raz, jedna raketa, druhá raketa, třetí raketa. A jsme doma. No, já myslím, že jako hodně povedené, co říkáš? Jako kurva povedené. Já myslím, že nás čeká tak 20 minut recyklování, Danny. A z nějaký žebrak voletuje. Já jsem nezal ty bedny, ale... Češkovia from T15 vozír. We're here, vole. On si vzal nějakou zbraň, Danny, on si vzal to pajtne, jo, bacha. Kolik jim to stojí? To mají chip base, jak svině, vole, proti nám. Ty gunpowder si vzal, že? Asi předpokládám teda ty. Jo, jo, mám raz, dva, tři, čtyři a půl gunpowder. Dobré, ještě jsou fury? Nemají tady někde jídlo? Jdem, pojď. Počkej, já se musím nažrat, jestli tady někde. Dostal bídu čurak. Dobra, počkej na mě, Maro. Dva tu jsou. Tak ne, tak je na jenom dva.
Podle mě nějaký žebrák to šikanuje. Dobré, co teď? Co teď? Jdeme k turetě asi, ne? Zkus zabít to tu turetou. On má luk, že jo? A co mají? A tady jsou... To mi dělá nějaký... Za tu bejskou? No, za tou bejskou a ještě tady. Co je těbe? Dobré. Hej, necháme to bejsky, aby se jo, pojďme to nechat do bejsky a... Hoď do kabordy nějaké věci, aby se to nedikejovalo, když tak nějaké metaly si máš vypečeny. Já to tam dám. Tohle to. Já tam dám hlavně ty sosky. Zase viděl jsi ty komponenty, co to mají? To, já jsem viděl. Jdeme vybít, co? Jo. Měli tam nějaké metaly, nebo ne? Ne, hej kámo, já umírám, lol. Však tu nemělí žádné stony, co jim jebe, to nějakou nefarmili stony, jo. Já mám, podle mě starý dostal. Měl jsem bys nechal otevřená pohoda. Však, aby tady vletěl, ne? No jdem. Pojď doleva, pojď doleva, pojď doleva, pojď doleva. Lava, lava minus. Lava minus, další dva minus. Minus všichni. Jsem zhrál na goda do piče teďka. Pober ty zbraně jich hlavně, čuráku. Další dva tisky, od Arcadu, nejdeby. 102 hity. Dobra, jebe na něho, pojď to dovybírat ty žebraky tu hlavně. Oni mi za splunku, oni šli pičo z vypravy, to jsou šulíni. Dobré, kryj to jo? Vysekal jsem, tu je jeden leží jo? My máme místo ale v těch, v co? Bejsce. Nevím, máme, já jsem udělal do bedny. Ti dostali bídu. Také hlavy jsem teďka rozdál, je větí. Vyvadil to.